To do té tášky ty použijte. Vláda. Teda jdeme pryč, že? Víšo, sorry, já se těch toho nechtěl trefit. Podívej na to, že pomám se zahazovat. Pohyb. Takže rovnání tratě je ideální. Bylo by to dobrý. Ale ne, protože to budu pravuju, jo, tu trať. Teďko vím, že jdu na to, tady nalajnuju šáry, jo. Jak budou ta šáry, tady to zkrátím asi o 3 metry, ty gumy. Jo. Vítr výjezd, doufám, za trochu to upravím. No dobře bych šťouchl tady, já jsem tam letěl někam do vaňáku. Jak to zahákneš, ne, to nejde zleva vprava. Je zkušenost, jo, to chce jezdit a... Jo, to by se dalo vypilovat, no. Furt ten střed, ten je nejostřejší, že? Ty to je Než tu tráť upravovat neustále. No, pořád. A to ti pan pivo, no fíru. Jo, protože to bylo málo mít na předjíždění. To jsem napravil jako... A vidíš, že pořádný, jo. Ale takový je dost už. Jako on se dá i tady. Jako dá se. Dá se. Nesmíš jít vedle blázna. Vedle tebe. Jako. Ale člověk v tom sedí, tak neuvažuje, to nejde uvažovat. To člověk ani nevidí ten praporek. No, já to znám. To je pravda, ale taky jsem ho dvakrát neviděl. Nedivím se. Ne, to člověk může mávat, jo, mávat. A nic. Ještě možná silnější krapitek motory, ne? Kapítek, ne.